Dobrý den. Dobrý den. Přišla jste si pro kočičku nebo pejska? Chtěla bych pejska, jestli bych mohla poprosit. Dobrá. Klidně vás tu provedu. Ukážu vám všechny pejsky a ukážu vám i, co si všechno zažili a podle toho si vyberete. Dobrá. Budu ráda, když mě provedete. Tak, tady máme oddělení velkých psů a vlastně tam vzadu máme menší psy a u těch menších psů jsou vlastně štěňata a pak nějaké ty čivavy, francouzský buldočci a tak dále. No, tak já bych chtěla asi nějakého toho většího pejska, takže asi zůstanu tady. A nebo možná štěndo, ještě se rozmyslím. První mi je ale nějak hezky představte. Dobrá, tak jo, jdeme na to. Tohle to je zlatý retriever, je to Fena a jmenuje se Maggie. Je velice hodná, přítulná, i umí spoustu povelů a myslím si, že je to úplně miláček. Dále tohle je Charlie, to je taky zlatý retriever a ten je teda docela hyperaktivní, ale není to nějaké strašné, ale jakoby nejde moc cvičit, moc povelů, moc neumí, protože prostě má v sobě spoustu energie, ale umí jako takový ty základní, takže tak a vlastně jinak je to moc hodný pejsek a strašně rád aportuje. Tohle je bernský salašnický pes. Je to Maja a ta už je teda docela stará, ale jinak je moc poslušná. A prostě má ráda lidi, ale jak říkám, je už stará, takže moc neumí jako moc povelů. A prostě celkově je taková, že spíš celý den leží, takže není vůbec nějak náročná. Tohle to je Aisha a to je teda úplný magor. Takže vlastně myslím to tak, že nejde vycvičit, pomalu není žádný povel. Já vím, že border collie by měli umět spoustu povelů a jsou dobrý na výchovu, ale Aisha prostě je strašně hyperaktivní, nejde jí nic naučit, ale jinak má moc ráda lidi, nekouše, je hodná prostě. A je teda hodně mladá a jak jsem se zmiňovala, tak je to border collie. Dál je Max, to je německý ovčák a to je teda zlatíčko. Ten umí spoustu povelů a hrozně rád vlastně aportuje a i prostě dá se s ním dělat třeba i agility. Prostě je to úžasný pes a není ani tak starý. Je mu teprve 4 roky. A naposledu je tu drak. Je to roderský ridgeback a je jakoby hodně těžký na výchovu, protože je to strašný magůrek. A má hrozně pudy, že zdrhá za zvěří, takže to není s ním úplně lehké, takže si to pořádně promyslete. Ale jinak je to taky miláče, krátce mazlí a aportovat moc neumí, ale jinak umí spoustu docela povelů. Jak vidíte, tak všechny vlastně naše velký psy jsou moc hodný, takže pokud si budete vybírat z velkých psů, tak to bude v pořádku. Spíš u nějakých těch malých máme trošku problém, někdy jsou trošku agresivnější a měli jsme tu i jednou velkého psa, ale bohužel
toho účtu nemáme, protože a ten byl teda hodně agresivní, ale potom ještě v těch menších psech máme jednoho takového, který docela kouše, ale i tak upřímně doufám, že se ho někdo ujme, ale obávám se, že ne, takže tak. Dobrá, no tak jak se tak koukám, tak já si to ještě promyslím, ale určitě si někoho z nich vezmu, jsou to fakt miláčci. Tak jo, už jsem se rozhodla. Tak který fešák půjde dneska domů? Chtěla bych toho Maxe. Maxe, dobře. Tak jo. Tak Maxe a vezmete si k tomu nějaké hračky, nebo mám tam i kost. Tak já se na to podívám. Dobře, pojďte. A což jste říkala? Říkala jste, že umí dobře aportovat? Jo, ten umí skvěle aportovat. Dobrá, tak já bych si tady vzala tenhle talíř, jestli bych mohla. Tady tenhle talíř si vezmu. A to mi tak asi stačí. Možná bych si možná ještě mohla vzít nějakého plešáčka na hraní. Vezmu třeba mu tady toho nosorožce. Tak. A to bude tak všechno. Dobře, tak to je skvělý. Tak já si teda Maxe už tady zapíšu, že jste si ho vzala. Tak. A tedy snad se vám bude dařit. A kdybyste třeba potřebovali něco pro Maxíčka, tak když tak napište. Tak ahoj Maxi a naschledanou. Naschledanou a děkuji. Dobrý den, já bych sem chtěl kočičku. Dobrá, tak já vás tam zavedu. Takže tohleto je Ricky. Ta má teda ráda lidi a ráda si hraje s nějakýma heboučkýma plyšáčkama. Tohleto je Daisy a ta je teda taky moc hodná a vlastně pozor, to je jenom Daisy strašně loví myšky na zahradě a potom je vlastně nese domů do pelechu, takže na to dávejte pozor. Tady to je Mini, je to ještě koťátko a jinak ta trošku škrábe, ale tak to jí snad přejde, až bude větší. Tady je Micka, na to dávejte pozor. Ta strašně škrábe a potřebuje někoho, kdo ji dokáže pořádně vychovat, kdo ji bude mít fakt rád, protože je agresivní a škrábe, takže spousta lidí ji nechce. Ale myslím si, že pokud prostě ji dokážete vychovat správně a bude prostě, tak si myslím, že bude prostě hodná kočička. A Micinka má ráda, když ji někdo vyčesává. Kterou kočičku byste si vzal? No, já jsem poprvé jsem byl rozhodnutý pro tu Ricky, ale změnil jsem tu na tu Micku. Víte, sice jste říkala, že je agresivní, ale je mi jí líto. Ano, tak to se mi ulevilo, že si ji vezmete, protože museli bychom ji pak asi jinak utratit. Ježiši Maria, to je strašné. No, tak já si ji tedy vezmu, a protože já jsem dřív vlastně byl takový chovatel kočiček a taky jsme tam měli jednou takovouhle zlou kočku a dokázali jsme ji napravit, takže věřím, že se mi to povede i s Mickou, takže si ji beru. Dobrá. A koupíte si k tomu nějaký hřeben? Protože Micka má ráda moc vyčesávání. Tak pokud to má ráda, tak koupím. Jo, a ještě mohu se zeptat ohledně té Micky. Má ráda kočky? Ano, miluje kočky, hraje si s nima a tak dále. Přijde mi, že se cítí líp, když má u sebe nějakou kočku. Tak víc co?
Já vezmu ještě jednu tu kočku, protože pokud se s ní cítí dobře, tak bude mnohem líp cvičit. Tak dobrá, a která to bude? Tak já se zajdu pro to Riky. A tedy ta Riky máš ráda nějaký ty hunětý plišáky, tak já vezmu tady to. Vezmu hřeben pro micku a to asi stačí. Dobrá, tak já si zapíšu dvě kočky, tak. A teda snad se budete mít dobře a nashledanou. Naschle. Dobrý den. Dělám terapeutickou skupinu lidí, kteří potřebují pomoct. Takže jsem se rozhodla si tady vzít 5 pejsků, aby vlastně těm lidem pomohly. A chtěla bych si teda je vzít tam do té skupiny terapeutické. A říká se, že psi moc pomáhají, takže jenom pak bych se chtěla zeptat, jestli jakoby jsou vhodný všech těch 5 na tu terapii. A chtěla bych prosím vás všechny velký. Tak to jste přišla přímo včas, protože máme už volné jenom 5 velkých psů. Jsou tam 2 retrievři, kolie, ridgeback a tak dále. Takže dobrá, a řeknu vám, že všechny jsou to zlatíčka, jenom ten ridgeback, ten drak je takovej hodně hyperaktivní, ale tak to si myslím, že nebude vadit, aspoň ty lidi rozveselí. Tak já je teda přivedu. Tak, tady jsou. A musím vám říct, že nebojte se, všichni jsou to zlatíčka. Oblíbíte si je. Takže a vezmete si k ním ještě něco? No já jakoby úplně nebudu mít asi na ně čas. Nebo budu mít na ně čas, budu je venčit každý den, ale vlastně jinak budou hodně trávit u těch lidí. Ale tak, aby se tam nenudili a něco by si tam mohli dělat, tak jim koupím jednoho plyšáka, jednu tohle přetahovací hračku a tady tu velkou kost, ať si okusují. Tak dobrá, já se vás tady zapíšu. Tak a děkuju, že jste přišla a naschledanou. Naschle. Tak pojďte. Dobrý den, mně je doma strašně smutno, potřebuju nějakou společnost. Tak jsem si přišla, nevím jestli pro kočičku nebo pro pejska, rozhodnu se, až je uvidím. Dobrá, tak pojďte za mnou, já vám je ukážu. Tak jo. Tak, tady jsem vám dala k sobě všechny pejsky, které jsou vlastně tady volný, už jsou to malí psy, ale jsou tu 2 štěňátka, tady ten pejsek a tady ten pejsek, to jsou štěňata, takže ty vyrostou pak do velkých psů. Všechny tyhle zvířátka jsou moc hodný, určitě se vám s nimi bude líbit. A jenom bych chtěla říct, že vlastně ta čivava, tady ta, tak ta trošku kouše, protože ona kouše, když se většinou hodně vyleká a bojí se bouřky. Takže jakmile se bojí bouřky, zkuste zavřít nějak okna a všechno, aby to nebylo moc slyšet, ať se nebojí, protože pak může být agresivní a pak se vlastně bojí trošku koček. Takže to taky a jinak všechny ty ostatní psy jsou docela hodný. Tenhle buldoček je taky hodný, ten už je ale docela starý, takže tak. No tak já přemýšlím. No tak rozhodně si vezmu tady to koťátko. To prostě musím mít. A potom si vezmu asi toho starého buldočka, jak říkáte, že není nějak extra na obtíž. A pak si teda, já si nebudu brát tu čivavu, když si beru tu kočku. Takže si vezmu tady toho dalmatýnka.
Tyto tři bych chtěla, prosím. Dobrá, tak pojďte, prosím, do vedlejší místnosti. Tak, já si vás zapíšu, tak, pěkně. A nechtěli byste tady nějaký něco z těchto hraček, co tu máme, nebo kostičku? Já přemýšlím, tak já si vezmu asi tenhle talíř na portování. Pak si vezmu tady z toho plišáčka a tu kost asi ne, ale pak ještě jednoho plišáka, tohle si vezmu. To mi stačí. Dobrá, tak skvělé. Tak se mějte moc hezky a kdyby něco, tak mi napište, tak naschledanou. Naschle. Dobrý den. A dobrý den. Pane, chtěla bych jenom říct, že jste přišel docela pozdě, už tu máme málo zvířat, máme tu dva psy a jednu kočičku, máme tu mládě zlatého retrievera a potom čivavu a pak jednu kočku, už dospělou. To nevadí, já jsem si přišel pro pejska, možná pro dva, ještě uvidím. Tak skvělý, tak pojďte se mnou. Tak tohle je všechno, co máme volné. No tak to si rozhodně vezmu tyto dva fešáky, tyto dva pejsky. Dobrá, a jenom bych chtěla říct, že ta čivava se bojí spoustu věcí, třeba bouřky a koček, takže na to dávejte pozor, protože jinak kouše. Jo, jasně, v pořádku. Stejně na nás, u nás na vesnici kočky prakticky nechodí, takže super. Takže já teda beru oba tyhle pejsky a vezmu se k ním nějaký vybavení. Dobrá. Dobrá, takže já se vás zapíšu. Tak, skvěle. A tady máte teda nějaké to vybavení. Tady máte ještě tohoto plišáčka, tento hřeben a tuto kost. Tak já si vezmu toho plišáka a tu kost. To je všechno. Dobrá, tak se mějte pěkně. A kdyby něco, zavolejte. Tak naschledanou. Naschle. Tak už asi zavřu. Chudáčku. Všechny zvířata jsem rozdala a ty si tady zůstala. Víš co? Tak já si tě vezmu. Pojď. Pojď se mnou domů. A vezmu ti tenhle hřeben. Tak jdeme. Pojď se mnou.